optimální teploty ve vozech osobní dopravy slouží vytápěcí a větrací zařízení. U Českých drah je provozováno několik systémů elektrického topení. Protože tratě členských železnic UIC jsou elektrizovány 4 trakčními proudovými soustavami, jsou vozy na jednotlivých soustavách vytápěny následujícími napěťovými systémy schválenými dle RIC pro mezinárodní provoz. Tratě Českých drah jsou elektrizovány 3 trakčními proudovými soustavami. Stejnosměrná soustava 1500 V však je pouze na vedlejších tratích Tábor-Bechyně a Rybník-Lipno. Ve vnitrostátním provozu je u Českých drah užíváno k vytápění ještě střídavé napětí 3000 V 50 Hz. Toto napětí však není dle předpisů RIC uznáno pro mezinárodní provoz a vozy cizích železnic nejsou na toto napětí konstruovány. Proto se vlaky sestavené z vozů cizích železnic vytápějí na tratích elektrizovaných soustavou 25 kV 50 Hz napětím 1500 V 50 Hz a pouze vlaky sestavené z vozů Českých drah se vytápějí střídavým napětím 3000 V 50 Hz. Všechny střídavé lokomotivy Českých drah jsou zařízeny na vytápění oběma uvedenými napětími. Na tratích elektrizovaných stejnosměrným systémem 3000 V jsou vozy vytápěny napětím 3000 V stejnosměrných. Tímto napětím u Českých drah také vytápějí soupravy lokomotivy motorové trakce. Všechna napětí, na něž je zařízení vozu konstruováno, jsou vyznačena na boku vozu. Na napětí, které zde není uvedeno, nesmí být vůz zapojen. Na jednotlivé systémy se vytápěcí zařízení přepíná automaticky podle přivedeného druhu napětí. Elektrická energie je do vozu přiváděna jednopólově spojkami po obou stranách vozu. Spojuje se vždy jedna spojka, kabel u nepoužité spojky je zasunut do slepé zásuvky. Spojky mezi oběma čely vozu jsou navzájem spojeny průběžným vedením. Spojky i průběžné vedení jsou dimenzovány na proud 800 A. Z průběžného vedení je ve voze napájeno vytápěcí zařízení a u vozů označených 2E je z tohoto vedení napájeno i nabíjecí zařízení vozové baterie a tudíž veškeré elektrické zařízení. U těchto vozů je nutno spojky napájecího vedení spojovat s lokomotivou po celý rok, tedy i v letním období. U moderních vozů je možno v případě poruchy elektrické zařízení vozu odpojit od průběžného vedení, které tak může zůstat pod napětím a napájet ostatní část vlaku. Při spojování hnacího vozidla se soupravou musí strojvedoucí na hnacím vozidle elektrické trakce spustit sběrače, pohledem se přesvědčit, že opravdu odpadly od troleje, vypnout hlavní vypínač, odpojit sběrače a vyzkratovat lokomotivu. Teprve pak může předat klíč od ovládání vypínače topení oprávněnému zaměstnanci. Ten se pak ve vlastním zájmu ještě pohledem přesvědčí o spuštění sběračů lokomotivy. U lokomotivy motorové trakce strojvedoucí zastaví spalovací motor a vyčká jeho úplného doběhu. U nejstarších provozovaných vozů, vyrobených do roku 1962, je vytápění odporové se 2 topnými větvemi, výrobek ČKD Praha.
Zařízení se ovládá stavědlem, kterým je možno zapnout buď plný výkon, kdy svítí obě kontrolní světla. Této polohy se používá při venkovních teplotách pod nulou nebo k rychlému vyhřátí vychladlé soupravy. Při teplotách nad nulou se používá poloviční výkon, kdy je zapnuta pouze jedna topná větev, což je signalizováno rozsvícením jedné kontrolní žárovky. U vozů řady BH maďarské výroby je vytápěcí zařízení též odporové, kdy jsou topná tělesa přímo v oddílech pro cestující. Toto topení se ovládá paketovým spínačem v elektrickém rozvaděči. U starších vozů řady B vyrobených hornolužickými vagonkami v Budyšíně a Zhořelci v letech 1965 až 73 je kombinované topení odporové a teplovzdušné. Odporová tělesa jsou pod ochrannými kryty přímo v oddílech pro cestující. Stropními otvory je do oddílu ventilátorem vháněn vzduch ohřátý od topného tělesa kaloriferem. Zařízení se ovládá paketovým spínačem. V poloze úsporné topení je zapojeno pouze odporové topení. Této polohy se využívá v zimním období při venkovních teplotách nad nulou. Při přepnutí paketového spínače do polohy topení větrání je zapnut plný výkon, kdy jsou v činnosti odporová topná tělesa i teplovzdušný kalorifer. Teplota je ovládána automaticky termostaty a v letním období je v této poloze vypínače zajištěno větrání, k čemuž se využívá ventilátoru kaloriferu. Otočným paketovým spínačem se také ovládá topení a větrání ve vozech řady BT, vyrobených vagónkou ve Studence. Tyto vozy jsou vybaveny teplovzdušným vytápěním. Toto řešení má výhodu v tom, že do vnitřních prostor vozu vůbec není vedeno vysoké napětí, celé zařízení je umístěno pod vozovou skříní. Vzduch, který je nasáván na boku vozu, je ohříván topnými tělesy umístěnými ve skříních pod vozem a vháněn do oddílů otvory u podlahy. Topení je možno zapnout otočením spínače do polohy automatika, kdy je topení zapnuto na plný výkon a teplota automaticky řízena termostaty, nebo otočením do polohy 1/2, kdy je topení zapnuto na poloviční výkon bez automatické regulace teploty. Otočením spínače do polohy větrání se využívá ventilátoru teplovzdušného topení k větrání vozu v letním období. U vozů řady B novější konstrukce vyrobených vagonkami v Budyšíně a Zhořelci je použito rovněž teplovzdušné vytápění. Ohřátý vzduch je do oddílu vháněn otvory pod sedadly. V každém kupé je pod oknem klička, kterou se dá regulovat množství vháněného vzduchu. Zařízení se ovládá tlačítky topení větrání na ovládacím panelu vozu. Zapínací tlačítko je zelené, vypínací červené. V zapínacím tlačítku je kontrolka, která při zapnutí zařízení svítí. Podobným způsobem se ovládá větrání a teplovzdušné topení u vozů řady BYMEE a BMEE, vyrobených vagonkami v bývalé NDR v letech 1985 až 1990 a u vozů řady BTE, vyrobených ve Studence. Na panelu je také kontrolka, která signalizuje přítomnost vysokého napětí v napájecím vedení. Zařízení těchto vozů je regulováno zcela automaticky termostaty a v závislosti na venkovní teplotě je uvedeno do činnosti buď vytápění nebo větrání.
Přípojné vozy BIX jsou dnes nejstaršími vozy v běžném provozu Českých drah, které jsou vybaveny naftovým topením. Nejdůležitější části topení jsou umístěny ve skříních pod podlahou vozu. Uprostřed je naftová nádrž o objemu 50 litrů s naftoznakem. Po stranách nádrže jsou umístěny dva teplovzdušné agregáty TA10. Hlavní pohonnou jednotkou celého agregátu je stejnosměrný elektromotor o napětí 48 V. Jeho výkon je 150 W při 3000 otáčkách za minutu. Motor pohání ventilátor vyhřívacího vzduchu a dále přes pryžovou spojku rotační části hořáku. To znamená především ventilátor spalovacího vzduchu, kolem jehož oběžného kola vede výtlačná trubička přívodu nafty k rozprašovači. Nafta přitéká na vnitřní stranu rozprašovače. Na rozprašovači se tvoří tenký film nafty, který je odstředivou silou rozprašován v podobě drobných kapek. Ty jsou strhávány vzduchem, který proudí kolem rozprašovače, mísí se s ním a hoří. Celý rozprašovač zasahuje do spalovací komory. Právě tak i žhavící svíčka, která slouží k zapálení nafty při startu agregátu. Čerstvý vzduch je nasáván mřížkou na boku vozu. Ve středním oddíle je pod sedadlem recirkulační klapka. Tou je možno při nižších venkovních teplotách uzavřít vnější sání a otevřít sání z vnitřku vozu. Při poloze páky nahoru je nasáván vzduch zvenčí, při poloze vodorovné z prostoru vozu. Vytápěcí vzduch je přes filtry nasáván do agregátů, v kterých se ohřívá a je vháněn kanály kolem bočnic do prostoru vozu. Obsluha agregátů se provádí z postranního oddílu, kde je elektrický rozvaděč a kontrolní žárovky. Každý agregát má svůj regulátor, na kterém je vypínač topení. Vedle regulátoru agregátu B jsou předřadné odpory žhavící svíčky. Mezi oběma regulátory jsou přepínače topení na poloviční výkon. Před zapnutím topení je nutno zkontrolovat napětí na voltmetru, které má být minimálně 42 V. Pak je možno zapnout jeden z agregátů. Přitom se rozsvítí žárovka žhavení a po 40 až 60 sekundách červená žárovka provozu. Jestliže po chvilce zároveň se žárovkou žhavení zhasne červená kontrolka provoz a rozsvítí se žlutá, agregát nutno vypnout. Po 5 minutách je možno provést opětovné zapnutí. Teprve když po zhasnutí kontrolky žhavení zůstane svítit červená kontrolka provoz, agregát jde bez chyby a je možno zapnout agregát druhý. Jestliže bylo topení nastaveno na poloviční výkon, před jeho vypnutím je nutno na 10 minut přepnout topení naplno. Pak je možno vypnout oba agregáty. Malé množství dýmu, vycházející z kouřového hrdla po vypnutí topení, není závadou. Další vůz s naftovým topením je přípojný vůz BAAFX.
Ve skříních pod vozem jsou umístěny dva teplovzdušné agregáty TA10, shodné jako u vozů BIX. Po straně je naftová nádrž o objemu 60 litrů, z té je nafta vedena přes filtr k agregátům. Vytápěcí vzduch je nasáván buď na boku vozu nebo z vnitřního prostoru oddílu. Recirkulační klapka se přestaví samočinně při teplotě -5 stupňů Celsia, nasání 50% z vnitřku vozu a 50% vzduchu venkovního. Proud vzduchu je dále veden přes filtry do agregátů a odtud vytápěcími kanály do oddílu vozu a do nástupních plošin. Ovládání topení se provádí z elektrického rozvaděče, kde jsou umístěny vypínače a kontrolky topení. Nahoře jsou předřadné odpory, žhavící svíčky. Ve spodní části skříně jsou regulátory obou agregátů. Na každém regulátoru je vypínač a 3 jističe. Obvody topení jsou jištěny také 3 jističi, a to vpravo a v horní řadě jističů. Oba topné agregáty se ovládají jedním 4polovým přepínačem. V poloze vytápění 1/2 se zapne pouze první agregát. V poloze vytápění 1/1 se zapne nejdříve jeden, po jeho nastartování samočinně druhý agregát. V této poloze se recirkulační klapka samočinně přestavuje podle venkovní teploty. Při teplotách vyšších než -5 stupňů Celsia je nasáván vzduch pouze zvenku. V poloze vypínače před vtápění se zapínají oba agregáty a recirkulační klapka se bez ohledu na venkovní teplotu přestavuje nasání 50% zvenku a 50% zvnitřku vozu. Vypnutí obou agregátů se provede přepnutím vypínače do polohy 0. Vypínače na regulátorech zůstávají v poloze zapnuto. Před aktivizací topení zkontrolujeme příslušné jističe, aby byly v zapnuté poloze. Pak přepneme hlavní vypínač do polohy 1/1. Rozsvítí se kontrolka žhavení a po 40 sekundách červená kontrolka provoz. Když po určité době při zhasnutí kontrolky žhavení zhasne také červená kontrolka značící provoz a rozsvítí se žlutá, pak jde o poruchu. V tom případě vypneme vypínač topení a zapnutí se opakuje až po 5 minutách. Jestliže i při druhém pokusu došlo k rozsvícení kontrolky porucha, předpokládáme, že agregát má závadu. Proto vypneme vypínač regulátoru prvního agregátu. Je-li hlavní vypínač zapnut, dochází ke startu druhého agregátu. Když po zhasnutí kontrolky žhavení zůstane svítit kontrolka provozu, je agregát v činnosti a topí. Protože však jde pouze jeden agregát, je výkon topení poloviční. Start agregátu je možno zkoušet 3krát. Proto startujeme první agregát znovu zapnutím vypínače regulátoru. Když po zhasnutí kontrolky žhavení tentokrát zůstane svítit žárovka provozu, je vůz vytápěn plným výkonem. Přípojné vozy BNP jsou vybaveny naftovými agregáty pro teplovodní vytápění.
Nafta je vedena z nádrže k hořákům agregátů. Hořáky jsou obdobné konstrukce jako u agregátů teplovzdušných. Teplo se však nepředává vzduchu, ale vytápěcí kapalině. Kapalina je dopravována oběžným čerpadlem ve vytápěcím potrubí po interiéru vozu. Na nástupní plošině s ruční brzdou je umístěna nádoba na doplňování vytápěcí kapaliny spolu s manuálním čerpadlem. Tím se doplní do okruhu kapalina a systém se odovzdušní odovzdušňovacím čtyřhranem, který je ve stropě WC na opačné straně vozu. Čtyřhran je spojen s odovzdušňovacím ventilem v nejvyšší části topného okruhu. Topení se ovládá vypínačem na panelu elektrického rozvaděče, kde je též voltmetr, akumulátorové baterie. V pravé části řadu jističů jsou jističe pro topné agregáty a jejich ovládání. V dolní části skříně jsou regulátory agregátů. Během provozu topení musí vždy svítit kontrolka čerpadla. Další ovládání topení je obdobné jako u agregátů teplovzdušných. Po zapnutí se rozsvítí kontrolka žhavení, pak se rozsvítí červená kontrolka provozu. Po zhasnutí žhavení agregát topí a začne samočinně startovat druhý agregát.